A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Josef Dvořák. Dobrý večer, je vidět, že přišel někdo. Že přišel někdo, kdo rád vidí publikum, že jo? Bez něj by to nešlo. Nešlo, že ne? Ne. Ne? Ne. No tak jako u člověka, jako jste vy s manželkou, že máte divadelní společnost, tak to už dvakrát ne. No a už nevím, co říct. No ne, no protože jsou herci, kteří to moc nepotřebují, že je určitý typ herců. Ale to je šílenství, jak někdo nepotřebuje herce, jak nemá být herec. To je... No ne, že nepotřebuje publikum, jako. No, potřebuje publikum, publikum je nutné. Já si vzpomínám na to, když byly takový ty, a vy určitě taky, když byly ty předváděčky, kdy muselo předvádět schvalovačky. Tak v sále seděli 3-4 úředníci, ano. Pro ně se musela zahrát komedie a oni měli zakázáno se smát. Ano, tam, no a když se smáli, tak byli 4, že jo? No. Takže to bylo jako... Ne, ale o čem jsem přemýšlel, Josefe, to myslím je unikátní věc, kterou mezi českými hercema nemá nikdo, že by byl někdo tak spojený s jednou rolí, jako s jedním charakterem a typem, ona to není ani role, jako vy a to s vodníkem. To myslím, že v Česku nemá období, aby byl někdo tolikrát v tolika vrátách a tak oblíbený teda samozřejmě taky. A máme to tady, že jo? Tohle mladistvý vodník. Ale já si to tak pamatuju, že vlastně, to, jako kdybyste měl licenci na to. No ono to tak skoro vypadá, ono to tak skoro asi je. Já jsem se o to ale vůbec nesnažil, to nebyl žádný záměr. Já jsem to nebudoval od začátku, ale hráli jsme... Prvního vodníka jsem si střihnul v Kladivadle, v Ústí nad Labem, v Lucerně, a tam jsou dva. A nás bylo málo v divadle, tak jedno jsem hrál já a druhý hrál pes. Ano. Avantgardní divadlo. Psa nepřehrajete. Ne, psa ne. A lidi ho vždycky milujou, jako všechny zvířat. No ale pak je taky zajímavý, Josefe, s dovolením, že máte divadelní společnost s paní svojí a že vám to klape. Protože to je taky nápor, jako na tu dvojici, myslím. My když jsme do toho vešli, když jsme začali podnikat takhle, když jsme se začali divadlem živit na vlastních nohách, tak jsme neměli nikoho, protože jsme nerozuměli úředničení. No, právě. My jsme nerozuměli ekonomii. A moje žena je 25 let byla produkční v krátkém filmu. No koho jinýho si tam jiný? Já jsem si říkal, že vy to asi neděláte. Ne. Já to dělal asi 14 dní a bylo to na rozpuštění. Já no, ale jsem s tím komputerem a tak, že jo. No jo, no tomu vůbec nerozumím. Ne? Ne. Ne vůbec. A mobilu zvednete telefon, když zvoní? To jo. Jo. Ale kolikrát svůj dám v obráceně. No. Ale jinak to vyřizuje paní všechno. No. No to je obdivovat. Ale skvěle úplně. No ne, to já vím, a že to funguje a klape a... Ale ona má i pro to, co mají produkční mít, jo. Ona má ten šmrnc, ona má tu laskavost, že s nima dokáže jednat a dokáže jim vysvětlit, že my jsme opravdu dobrý. Že jste dobrý. Hmm? Tak měl jste štěstí, že ho hledal jste, až jste našel. Já jsem ani moc nehledal, ale našel jsem. Našel, ale my tady máme takovou fotku vaší rodiny, aby lidi měli představu, jaký to je rozměr. To je tahle, ne? Teda kromě tadyhle je pan kolega Cibulka, že jo, ale... Ano, pak je tam syn pana Vericha tadyhle. Tady. Ano. Ale to jsou vaše dcery, teda tady vaše paní, že jo? A nejsou všichni. Nejsou všichni? Ne, my máme ještě dvě děti v Indii. Jak to? No ne, no jako tak, takový no, podporovaný. No, ano. Takže ještě o dvě děťátka je víc, no. O dvě děťátka, no ale tak tohle jsou ty místní, jako. No, já když jsem to Cibulkovi vyprávěl... Pardon, ale žena tam je jenom teda poslední. Žena je tam poslední? Ne, vedle ní sedí... No, je tam vlastně poslední, člověče.
Takhle, víte, která je poslední? Tím jsem si jist. No ne, tak takže většinu jsem... těch dětí máte vy a teď jde o to s kým, ne? No ano, no, to jsme řešili. No, a to jsou čtyři dcery. Mě jiná varianta nenapadla teda. No ne, a to jsou čtyři dcery. To jsou čtyři dcery. Čtyři dcery. A to jsou Zuzanka. Počkejte, odtak... Ne, nemusíte. Ne, Nejsem tyran. Nejsem tyran. Jména nemusíte. Stačí říct, poznávám. Poznávám. Pardon, je tady moje žena. Pane. Já, jak chodí se mnou na každý vystoupení a jakmile se objeví tahle otázka, zbystří, protože ví, že do toho vnesu chaos. Jo, a ona to musí korigovat. Ano, ona to koriguje. Ona to musí korigovat. Ne, tak to tak bývá, to nejste první, ale tak je to vidět, že to je pořádný seskupení v podstatě. Ano, malýho Oscara, když se narodil, tak to jsem byl šťastný, tak jsem si ho vzal do náruče, jsem říkal, no vidíš, někdo proto musí do Hollywoodu, já ho mám v Praze. No, ale vy jste si někde zmínil, že vlastně ty první manželství, že jste doma skoro nebyl. Že až v pozdějším věku, že jo. A tak to je krásný, že si to člověk může i takhle rozložit, že nejdřív jak si má takový pracovní manželství a pak má takový až požitkový teprv. Říkáte to hezky, tohle co. Ale já jsem to takhle neplánoval, ani neorganizoval, to se valilo samo. To bylo tak příšerný práce, těch nabídek byla taková spousta a nechci si hrát na chytrýho, že bych to rozděloval na dobrý a špatný. Jo. Člověk chtěl vlízt do podvědomí lidí, chtěl se ukázat, chtěl nabídnout něco, co třeba umí a co by se dalo zužitkovat. Takže já jsem byl z domova, já jsem ráno vstával a odcházel se a vracel jsem se hluboko v noci. Já třeba jsem nepamatoval léta společný oběd. Jako s někým jiným, jo, ale s rodinou ne. Ne s rodinou. No ne, tak to je jasný, to si umím představit. No a druhá věc je ale... Že nakonec se vám to povedlo to jaksi skonzolidovat a dneska jste i v tom rodinném životě takový skonzolidovaný? No jo. Jo? No jo, ale to jsem neskonzolidoval já. Aha. To je právě já i na zásluha, protože to Vy je... Vy tak chválíte tu paní, děláte to dobrovolně? I kdyby ne. I kdyby ne, ale ona to dala všecko dohromady. Jo. A to je úžasný, protože znám pár takových manželských párů, který se rozešli z nějakého důvodu a pak se stýkají jenom proto, že se to hodí, nebo že by se to mělo prej kvůli dětem. A já to dala všecko dokupy. No, tak mě řekne, my se sjíždíme třeba, oni se sjíždějí všichni na chalupě u nás. Mm-hmm. A to je takových ženských, protože mám samý ženský kolem sebe. No to je dobře, to je hezký, ne? No je. Představte si, že by to byli chlapi. No to, tak... Když já léta nemohu s někým na fotbal. No ne, ale na druhou stranu řekněte mi, když tak paní chválíte a já vám to věřím, co myslíte, že máte vy za hodnotu pro ní? Jako co je taková hlavní přednost, kromě toho, ne, že jste... Ne, já si myslím, že bez země by byla zoufalá. Jo? Jistě, protože nikdo nevymýšlí takový ptákoviny a blbosti kolem ní, za který by ho jiná ženská vyhodila, jo. No jaký třeba, Josef? No tak jaký třeba. Občas se zapomenete vrátit domů. Jo, takhle, že byste nápaditej, takhle. Ne na dlouho. No, jo. Protože se nemůžu tolik riskovat. Jo, to je jasný. No a jinak vy jste ale herec, jak se ví, a nejste samozřejmě ojedinělej typ, takových herců je víc, ale musí na to mít. Co je nejvyšší rád, že jo, celou dobu, pokud možno, nebo co nejvíc? Třeba když jsou herci, co jdou na výstup a pak si rádi odpočnou. To není váš případ. Ne. Že ne? A to mě nikdy nenapadlo ani. No to já... Mě ani nenapadlo, že takováhle možnost existuje teda. Běží představení, já chci být na jevišti pořád. No, tak jsou hry, kdy to nejde opravdu, kdy musím... Kdy musí na chvíli ta figura vypadnout. A tak stojím v portálu a sleduju, co se tam děje. Protože právě z toho, co se tam udá najednou na tom jevišti, třeba nezvyklýho, třeba novýho, tak to se dá okamžitě komentovat, jakmile vlítnete zpátky na jeviště. Jste furt ve hře. No to je jasný. No ale tak vy jste toho hrál už tolik. A v tolika divadlech, že tam máte asi něco, co máte nade všechno, ne?
No, je těch věcí vícero, no. Tak já jsem byl, přišel jsem do Prahy a první premiéra, která byla Kytice. Kytice. A Kytice to byla tak úžasná premiéra a tak úžasná bomba. A tak úžasná záležitost. My jsme hráli premiéru o hodinu díl, než už byly další reprízy. Lidi byli nadšený, odvázaný. No zase Hastermana jsem si střihnul, co jinýho. A hned tam byl vodník, jo. No a potom se, v semaforu jsem byl, pak jsme se nějak rozkmotřili a já jsem začal hrát jiný komedie s jinou partou a udělali jsme třeba komedii S pidlou v zádech. Ano, taky hrajete dlouho. No ale to je taky prýmový, protože já potkávám lidi, kteří říkají, 15krát jsem to viděl, ale neříká, že kvůli mě, třeba kvůli Paulový nebo kvůli Hrubešový. Jo, takhle. Hele, vy prý jste si dal na tenis. No. Jo, ale není to prý tak dlouho. No, mě to čaplo v 58 letech. A jako doplnejch. No ale to pozor, já jsem se do toho úplně zbláznil. Jo? To je droga. Někdo kouří, někdo pije. Tyhle dvě věci jsou určitě zajímavé, ale tenis je nejzajímavější. Jo. Tenis je skvělej. Já jsem byl na turnaji s Amforou v Tunisku a já jsem předtím pinkal tenis jako kluk, takhle, no, měl jsem raketu a tak, ale nikdy jsem nehrál zápas. Do 58 let jsem nikdy nehrál zápas. A tam najednou Petr Salava poslal oběžník, který běžel autobusem a tam měl každý napsat svoje jméno a výkonnost. Aha, jo. A když to došlo ke mně, tak jsem napsal svoje jméno a výkonnost jsem napsal Výbůh. To jistě jsem si nebyl a říkal jsem, jestli to někdo ví, tak to opravdu vědíš jedně nahoře. No ale on bez ohledu na to mě nalosovali s Honzou Vančurou z Rangers a Honza hraje výborně. A my jsme šli druhý den na turnaj. Tak první zápas jsme hráli proti Jiřině Bohdalový a Mertovi. A Merta nepřišel. Tak to se dalo vyhrát. Tam byla šance. Tam byla šance, to přes se dalo Jiřinu vyhrát. Přes Jiřinu k vítězství. Ano. No a to já už jsem si sednul, takhle mezi ostatní jsem říkal, jeden zápas, já mám vyhraný zápas, člověče. No ale jdeme hrát dál a teď už já si nespomínám na ty soupeře, ale pozor, a my se dostali až do finále a teď jsme ale to finále vyhráli. Popravdu? Oni totiž začali hrát na toho Vančuru a začali prohrávat. Tak si říkali, tak to teda ne, a začali hrát do mě, jenomže já už jsem se tohle naučil. A takže ke svému zděšení prohráli. No tam byla televize tuniská, točili nás, dostali jsme obrovskou cenu. A přišel za mnou Petr Novotný tenkrát a říkám, představ si, Pepčo, když jsi byl v té Kadani, kde jsi vyrůstal, kde jsi byl do vojny, a ty jsi kamarádil tenkrát s Cikánama hodně, představ si, kdyby tam bývala za tou přišla stará cikánka a vzala ti ruku takhle a řekla, já vám budu věštit, pane Dvořaku, já vám vyvěstím budoucnost. Až vám bude 58 let, vyhrajete tenisový turnaj v severní Africe. No tak to se, Josefe, celkem nedivím, že vás to chytlo. Hele, nejcennější skalp tenisovej? No, teda mám... jestli byl nějakej vůbec. No právě tam si myslím... Teď si myslím, že jsme si zároveň odpověděli teda. Zase nic tak strašného nebylo, ale je řada turnajů, který se dá vyhrát. Dobře, no ale tak kde vy, Josefe, hrajete? Tam na chalupě, v Praze? Po celé republice, v zahraničí. V zahraničí? No jistě. Kde třeba? No, ve Švýcarsku. Jo. V Rakousku. A s kým? Na Slovensku. A s kým? To kdybych věděl. Josef Dvořák!